Srdečně tě vítám, má drahá, u vedené meditace na čerpání vlastní síly. Je pro tebe, pokud se cítíš unavená, vyčerpaná, pokud bys chtěla trošku zazářit, nasát trošinku pozitivity, vrátit se do své vlastní vnitřní síly, trošičku načerpat sebevědomí, sebejistotu. Je to jemná, hladivá meditace, vhodná v podstatě úplně pro každého. Přeji ti příjemný poslech a už začínáme. Příjemně se usaď nebo polož. Doporučuji posed s podloženými zády, tak aby si v průběhu meditace neusnula, ale zůstala bdělá po celou dobu. Má milá, skoncentruj se na svůj dech. Jen nádech a výdech. Můžeš si pomalu zavřít oči a pozorovat, jak se tvé tělo uvolňuje. Jak se s každým dalším výdechem povoluje, jak propouští všechno napětí. Pozoruj, jak se s každým nádechem tvé tělo příjemně rozpíná a s každým výdechem opět vrací. Dovol si setrvat v přítomném okamžiku. A pouze pozoruj své myšlenky, neovlivňuj je, nerozvíjej, jen je s každým dalším výdechem propust. S dalším nádechem si uvědom, že vítáš do svého těla vědomě nádherné světlo. Uvědom si, že s nádechem toto světlo vchází do tvého posvátného chrámu, do tvého těla. A prozařuje jej až ke konečkům prstů na nohou, až ke konečkům prstů na rukou. Dovol si na několik vědomých nádechů prozářit celé své tělo. Nyní poslední nádech a s výdechem se pohroužíme hlouběji do sebe.
Je to jako kdyby jsi vklouzla do prostřed svého těla, do prostřed své bytosti, do svého nitra. A pomalinku vcházíš do krásné vizualizace, kdy vidíš před sebou nádherný prales. Všude jsou takové ty divoké rostliny, stromy. Je to krásná džungla. Slyšíš zpívání papoušku, vzdálené zvuky, šumění, džungle. Je to krásné a bezpečné místo, kde se ti nemůže nic stát. Jsi tam v úplném bezpečí. A svýma holýma nohama jdeš po zemi. Je to neuvěřitelně příjemné, protože je ti teplo a krásně na duši. Procházej dál džunglí. Nadechuj zhluboka krásný vánek. Takový ten vlahý vzduch. A pomalinku jdeš dál a dál dovnitř, do džungle. A brzy se stromy a celá ta houšť rozestupuje. A ty uvidíš malou tůňku, takové jezírko s krásným vodopádem. Slyšíš šumění vody, která dopadá do jezírka. Jdeš blíž a kocháš se vší tou nádherou. A s dalším krokem už by si stála přímo ve vodě. Už si úplně blízko. Možná už cítíš drobné kapičky vody, která padá z vrchu dolů a odráží se od vodní hladiny. Stojíš úplně blízko té vody. A nyní víš, že tato vnitřní tůňka je zásobárnou živé síly. A tak nyní můžeš vzít tuto vodu do dlaní a zhluboka se napít. Je to tvá vnitřní síla, kterou nyní můžeš vědomě přijmout, zavolat si, nechat se jí prostoupit a s každým dalším douškem cítíš, jak se krásná energie rozlívá po celém tvém těle. Voda z tůňky je hladivá, má nádherné vibrace a vnitřně tě naplňuje pocitem klidu, odvahy, síly a odhodlání. Napij se, kolik potřebuješ.
vezmi si svou sílu vědomně zpět. Ulož si ji ve svém těle. Načerpej se. A možná budeš cítit i nutkání se ji pomalinku strčit nohy do vody. Voda je příjemná. Má nádhernou teplotu. Není horká, není ledová, není studená. Je úplně osvěžující a nádherná. Za chvíli již skočíš si trošičku proplavat. Možná tůňka není veliká na nějaké velké plavecké výkony, ale rozhodně můžeš udělat pár temp a pocítit plné ponoření ve vlastní síly. Jak se nyní cítíš, má drahá? Udělej si vědomý nádech, kdy přijmeš svou vnitřní sílu. Kdy si uvědomíš, že vše, co se právě teď děje, je správně a není potřeba bojovat. Tvá vnitřní síla je v tvém hlubokém klidu. Přichází, když jsi vyrovnaná. Když jsi spojená sama se sebou, když jsi ve svém vlastním nitru. Můžeš ještě chvíli se cachtát, splývat nebo potápět. Užij si to. Až budeš dostatečně vykoupaná, tak ještě naposledy pojď udělat jednu krásnou dětskou radost. Vylez si nahoru na vršek toho vodopádu. A odraz se a leď. Skoč do vody a užij si ten let. Jsi volná jako pták. Až budeš mít koupání dost, můžeš pomalinku vylézt ven. Projít se opět džunglí. Je tam krásné teplo. Je ti příjemně. Cítíš se stabilní, když jdeš po matce zemi. Zároveň tak nádherně svobodná.
pocit svobody přichází totiž ve vnitřním uvědomění si sebejistoty, vlastního zakotvení a jistoty. To je ta svoboda, kdy nemusíš rebelovat, kdy nemusíš utíkat na kraj světa, ale jsi vnitřně sama sebou. A to je ta nejkrásnější svoboda. Když se tak procházíš džunglí, zavři si oči, má drahá. A s dalším nádechem se opět vrať do svého těla. Je to pocit, jako kdyby jsi se z malinkatého místa uvnitř své bytosti rozepnula, roztáhla do všech stran, do celého svého těla. A teď jsi v něm. Plně vědomá si sama sebe, načerpaná vnitřní moudrosti a vlastní síly. A s dalším nádechem si uvědom, že tvé tělo je pořád s tebou, že máš ruce i nohy. Můžeš pohnout prsty na rukou nebo prsty na nohou. Můžeš se pohladit. Dneska to bylo nádherné. Můžeš si také protřít dlaně do tepla. Dát si je na oči, párkrát zamrkat a dlaně pomalu oddálit. Vítám tě zpět, má drahá. Užij si tu lehkost vnitřní síly, tu radost být sama sebou. Ten krásný pocit, který jí přichází po naplnění se sama se sebou, po krásný koupačce sama v sobě.